To je šikovná holka. To je dobře. Pojďte. To je dobře, ano. Skráva. Počkej, chválí za to, že jsi Tím tam, jo? A teď pojí vyštěkáme a vystoupení. Noze! tak ti pošipte, Sedni. Nevír. a běží za tebou. Nevír. Já přijel jen kousnout u nohy, jo? Co? Že jen kousnout u nohy, protože to dělá na hlavu. Ale ty můžeš Hop. To je dobře, to je šikovná to holka. byla pěkně štěkala a zároveň rychle k tobě, tak to je tím, ne, že ty pochválí, ale já jí dám za hodinu kousnout ty nohy. Majší. Dobrý. A ona bude Chytí. honem rychle k noze, protože tam budu kousat. Pojď. Taky to je taky ponosit, to je ta pohoda. Pochválí, stěnživé. To je dobře. Pust. Tak. Ještě jednou tam. Ne, už napřímo, jo? Ne napřímo. Nemusím ještě kávat. Ty si jdej k noze. K noze. A vy vystupte. Sedni. Vystupte. K noze. Sedni. Víš, co dělá, jo? Asi tam takhle. Noze. Představ si, že u těch zkoušek nebudeš mít vodítko. To je všechno bez vodítka. Proč to chci dělat? No teď budu. Lehni. Pust! Pust! To je šikovná holka. Dobře. Teď jsi šla nějaký díry, kurňa. Tady spousta. Vím. Až jo. Můžeme to rozkoušet pěkně připravit, to bylo pěkný. Položí, prosím. Lehni. To jsem já, vím, že ti to jako nějakým způsobem dělá. Ale já jak si jdu na to, aby byly body. Jasně. Rozumíš mi? Co to? Už to netoč.